Teď se pojďme na chvilku zastavit u té platformy jaktrestáme.cz, kterou jsem zmiňovala v úvodu. Proč vznikla a co má přinášet? Mm-hmm. Na webové stránce jaktrestáme.cz jsme s kolegy připravili možnost podívat se na to, jaké tresty se ukládají za vybrané trestné činy a třeba i vybraným pachatelům, takže je možné si tam vybrat paragraf, odstavec, případně třeba trestní minulost, pohlaví, věk. Pardon. A na základě toho aplikace ukáže, jaké tresty byly v minulosti uloženy. A udělali jsme to proto, že nám chybělo to, že soudci, státní zástupci, obhájci, ale ani třeba veřejnost, nebo obvinění jejich rodina, nevěděli, jaké tresty se ukládají za jednotlivé trestné činy. A to je jeden ze základních východisek toho, aby rozhodování mohlo být konzistentní. Pokud nevím, jak rozumí ostatní, no tak nemůžu být konzistentní. Takže je to pouze takový výchozí krok, protože tam ty údaje nejsou detailní. Pokud by například byly zveřejněné fulltextové verze rozsudků, tak tam bychom v tu chvíli bychom mohli jít dál. To by bylo ještě výrazně zajímavější. Snad od roku 2022 se začnou zveřejňovat všechny rozsudky. Ale teďka to aspoň nabízí takovou základní představu, kam přibližně by ten trest mohl jít. Takže pokud se podívám, vyberu si určitý trestný čin a vidím, že například nad 42 měsíců se to ukládá pouze velmi výjimečně, tak můžu počítat, že pokud můj případ není výrazně závažnější než ostatní, takže nad těch 42 bych se neměl dostat a může nad tím přemýšlet právě i ta třeba mít takovou základní orientaci, jak ten státní zástupce, když navrhuje trest, tak soudce, když přemýšlí, jaký trest by uložil, tak třeba i ten obviněný nebo jeho rodina, když přemýšlejí, co může hrozit. Doufali jsme, že to bude že to budou více užívat i novináři, protože často se objevuje v novinových článcích takové to hrozí trest až 3 roky, no ale pokud se člověk podívá do apky, tak vidí, že třeba trest nad 1 rok se takřka nikdy neukládá. No a pak zase se vracíme i k tomu, kdo vzdělává tu veřejnost, kdy to často jsou ti novináři a co ji představují. No a pokud napíší až 3 roky a řeknou, ale dostal trest 6 měsíců, tak člověk může mít dojem, že dostal příliš mírný trest, ale opět je to bez toho, aby tam bylo uvedeno, jaké tresty se běžně ukládají, k čemu je ta trestní sazba, kde by se měly ty tresty uvnitřní pohybovat a když se uvede jen ta horní hranice, tak to příliš tu veřejnost nevzdělává, ba naopak. Mm-hmm. Takže i k tomu měla ta apka fungovat, jednou za čas se používá, jednou za čas ne, jednou za čas se zneužívá, což mě taky trošku mrzí, protože ta apka by se neměla použít k tomu, k jednoduchým soudům. Myslím, co si představíte pod trestným činem pomluva? Co by se tak mohlo stát jednání? No, tak rozhodně bych posuzovala hlavně tu míru škody, která se stala na základě nějakého tvrzení pomluvy, teda tomu pomluvenému. A teďka jaká vůbec, my ani nevíme, jaká ta tvrzení, jako co se, a jaké škody se pod tím stávají, jaká tvrzení, na koho se tím útočí, kdo na koho útočí. A teďka pokud tohle všechno nevíme, tak v zásadě nejsme schopni říct, zda když vám řeknu třeba, že za pomluvu, a teďka si to vymyslím, nemám to v hlavě, se ve 3/4 případů uloží podmíněný trest, v 5% peněžitý trest a ve 20% nepodmíněný trest. Je to málo? Je to hodně? Není. To jako nikdo z nás neví. Ale i v diskuzích se toto používá, kde se řekne, ale za tyto trestné činy se ukládá jenom, se třeba ve 3/4 ukládá podmíněný trest. Ale ta reakce je, za A
My jsme to na ten web psali, že takhle se to nemá používat, tak proč to tak používáte? A druhá, tohle tu veřejnou diskuzi pouze ničí. Protože, protože se tím vytváří dojem, že se trestá nějak, aniž by se reálně vědělo, zda, jak se reálně trestá a za to je přísné či mírné, aby si lidi mohli udělat vlastní názor na to. Protože teprve pokud víme, že když se vás, že když se obecně veřejnosti zeptám, zda trestáme příliš přísně či mírně, tak řeknou, že příliš mírně. Ale nicméně, pokud vám představím konkrétní případ, tak vy rozhodnete mírněji, než jak jste rozhodla, než jak byste řekla obecně. Takže někdy řeknu, jak se má trestat vražda, tak člověk rozhodne jinak, než když ukládá trest skutečnému vrahovi a často pak veřejnost rozhodne stejně jako ti soudci a v některých případech se došlo, že přísněji, ale v některých dokonce i mírněji než ti soudci. Takže ten rozdíl právě mezi tím, zda se bavím o tom, zda dostatečně přísně trestám určitou trestnou činnost, a mezi tím, když se bavím, tady mám tenhle případ, nebo tady mám třeba zobecněnou tuhle skupinu případů a pojďme se bavit, jestli je u nich správný, abychom je trestali těmahle trestama, tak to je ohromné. A tam se to někdy trošku zneužívá a mě to pak vadí.